knihu Mysterium Tremendum představil v rožnovském kině výtvarník a režisér Emil Křížka. Literární psychologický thriller má ambice zaujmout čtenáře a příběh hlavního hrdiny nese jasné poselství. Stane se tam nějaká autonehoda, která mu nastartuje prostě myšlení a začíná přemýšlet o tom, že tam je cesta poslouchat sám sebe, svoje srdce, a proto se tady narodil, aby předával to, co je v něm, a ne aby se skláněl před ostatníma lidma. Představení knihy provázelo promítání dokumentu, ve kterém autoři popisují tajemný příběh, který se podle nich stal v 70. letech minulého století v obci Horní Bečva. Hlavní roli v něm hraje postava Sebastiana Reinera, který měl vytvořit knihu vázanou v lidské kůži. V hraném dokumentu přijal roli například místostarosta Rožnova Kučera nebo dlouholetý profesor zdejšího gymnázia Milan Hambálek. Proto jsme hranice místa činu zredukovali na pokoj, ve kterém ležel. Filmový štáb byl pouze dvoučlenný. S režisérem Křížkou pracoval kameraman Richard Peržinsky. S Emilem se znám od malička. Od malička jsme sledovali filmy, byli jsme úplně prostě filmoví maniaci. My jsme pořád jako. A pro mě to bylo jakoby prostě obrovská výzva, hlavně v tom smyslu, že zároveň mi Emil dal prostě prostor svobodně se nějak vyjádřit. Řada diváků neměla ani po zhlédnutí snímku jasno v tom, jestli je příběh pravdivý a zda Sebastian Reiner opravdu na Valašsku žil. Tvůrci to ale nevysvětlili. Je spousta důkazů, které k tomu nasvědčují, a samozřejmě spoustu důkazů, které ne, ale mám takový pocit, že záhada zůstane záhadou. Ve vestibulu byla k vidění kniha vázaná údajně v lidské kůži a první čtenáři mohli zakoupit představovanou knižní novinku Mysterium Tremendum.